Co Jako? Benda, ti dal dobře, noh mi dál, to je se normální, ne, v ringu to je Tati? normální. Tati? Venku by se mu to nepovedlo, kamaráde. Tati? Tato? Je první kamen v ruce, do hlavy a KO. Tati? Víš, po uličí bojí je něco jiného a v ringu je taky něco jiného. Tati? Tam jsem ho podcenil a nedá se nic dělat, dostal jsem. Tati? Ježíši Kriste.